Je těžké, anebo lehké seznámit se s lidmi na VŠE? Položili jsme si tu stejnou otázku. V rámci předmětu trénink sociálních a manažerských dovedností jsme měli za úkol natočit poučné video s pedagogickým přesahem. Nechtěli jsme si jenom odškrtnout, že máme hotový úkol. Chtěli jsme udělat něco, co by mělo přesahy v reálném životě. Cílem našeho projektu bylo usnadnit studentům dát se do řeči. A jak se nám to povedlo, nebo nepovedlo, uvidíte v následujícím videu. Z Honu jsme udělali takovou žlutou nahoře v menze a tam si může sednout člověk, který vlastně má zájem si povídat a nestydí se a popřípadě by si s někým popovídal, kdyby tam seděl někdo další. Takže uvidíme, jak se to chytne, uvidíme, co z toho vzejde a jsme na to zvědaví. Nemyslím, že by ty lidi primárně tady teďka byli takový, že by byli proti tomu a že by byli potřeba nějak zásadně měnit. Na druhou stranu si myslím, že by bylo taky potřeba, aby se o ten projekt někdo staral dlouhodobě. Tato škola je známá tím, že je docela anonymní, lidi se tady přece jenom tolik nepotkávají, takže si myslím, že takhle je jakoby způsob získat další zkušenosti a náhledy od ostatních a třeba právě najít i nové kamarády. Žlutá zóna, já jsem to pochopil dobře, ale že lidi vždycky rád do řeči. Je to pro mě těžké jako navazovat nové kontakty, takže jako rád bych to udělal, ale samozřejmě je to o tom sebrat odvahu, vytipovat správného člověka. Spíš jsem myslel, že bych si tam šel nejdřív jakoby sednout a že čekat chvíli, jestli třeba někdo si sedne ke mně. Ve žlutý zóně jsem neseděl, protože jsem se chtěl dívat na televizi, podívat se na zprávy. Dívám se na žlutou zónu, ale v podstatě jsou lidé, kteří si sednou k druhým lidem a pustí se do diskuze i bez žluté zóny. Je to dáno tou osobností. Kdyby tohle fungovalo dlouhodobě, tak věřím tomu, že doopravdy tady budou vznikat nový přátelství a budou mnohem osobnější vazby, než jsou teďkon jenom z přednášek a cvičení. Určitě si myslím, že je to dobrý záměr, dá se to využít, pokud lidi budou mít čas a chvilku a chuť, tak nevidím v tom důvod, proč ne. Myslím si, že je to vynikající nápad, je to super aktivita, že jste s tímhletím vlastně přišli. Já si myslím, že je to hrozně dobrý nápad, protože jakoby nemůžou lidi s tobou nosit ceduly, jako chci si povídat, nechci si povídat. Ráda bych sdělala asi obou stranám, i těm, kdo se toho chce chytit, i těm, kdo by se toho chtěl zúčastnit, určitě jděte do toho, protože tohle tady chybí. A myslím si, že najít si kamarády, který vám třeba vydrží celý život, je k nezaplacení. A stojí to fakt málo.